Českém derby tady v Edenu 0-4, kde budete hledat ty největší důvody té porážky? Tak hlavně začátek od nás. Slavia na nás vlítla a těch 10-15 minut jsme se tak nějak zpamatovávali. Bohužel hned jsme dostali góla, fantastická střela od Hužby z Tresňáku. Pak jsme se, řekněme, nějak dostali do hry a viděli jsme, že to nějak půjde hrát. Čekali jsme na nějakou šanci, myslím si, že jsme tak nějak drželi aspoň to hřiště, že jsme nepouštěli Slávy moc do šancí, pak byl poločas. Potom jsme si řekli hlavně brzo neinkasovat, že mohli by být Slávy nervózní. Bohužel, hned asi po 5 minutách standardka, kde jsme zase inkasovali a 2-0, to hned vneslo křídla Slávy a potom zase další gol ze standardky, takže a červená karta bylo po zápase, no. Dneska jsme se tím protrápili jako sami, no, prostě je to škoda. Tři góly jste dostali po standardních situacích, když dáme pryč tu ránu Hužbauera, která byla výstavní, tak dva byly po rohovém kopu, kde tam jste dělali ty největší chyby? Jo, tak jsme to viděli, prostě já v tom mám prsty a nechci jmenovat ostatní. No, je to o osobní zodpovědnosti a bohužel bych řekl, že jsme tam měli lehce smůlu. Bohužel musíme to dostat prostě ven z vápna, nedostali jsme to a dvakrát jsme to měli v bráně. No. Prostě takhle jsme Slávy dostali na koně, aniž by si museli vytvořit nějakou šanci ze hry, tak jsme jim dali tři góly ze standardky. Je obrovský rozdíl mezi Bohemkou doma a venku. Venku hodně inkasujete, nedaří se vám vůbec. Proč je takový kontrast? Inkasujeme. Dneska inkasujeme tři góly. Aniž bych řekl, že Slávy do té doby, jestli no, vedli 3-0, ale neměli prostě tak ložený šance. No, prostě říkám, standardní situace a nesmíme je dělat. A ve vápně musíme být zodpovědný. No. Díky za rozhovor. Děkuju.